síl, ale to radši dá na rozhrávka, že jenom prostě mojí, jenom prostě keci, body. Keci, výsledky. No, tak budu stejně dobře, teďka oni zprávě, tak je stejně dobře, teďka. Yeah, I know.
Ну там, слышишь, как будто картинка, да?
Це ж не тече. Thank you.
večeri. Imam večeri. Ajde, gdje smo pošli da? Maar dat was wel dat ik ook weer van thank you.
Hello.
Yeah.